Takže čauku lidi, já jsem si pro vás připravil takový reakce na strašně děsivý videa nebo hororové videa. No a můžeme to nastavit na full screen. Tak, můžeme se koukat. Vizor. Se to první jde zase, nebude se kládat, jsem to První video je pravděpodobně z nějaké uzavřené místnosti, ve které není nic jiného než postel. Muž, který se v ní ale nachází, dost možná více než zešílel. Nebo také podle některých teorií se jedná o člověka, který je posedlý ďáblem. Oh my god. V druhém videu můžeme vidět ženu, která se zabarikádovala v nějakém pokoji, do kterého se pravděpodobně někdo nebo něco snaží dostat. Dále potom můžeme vidět, že nám ukazuje jakýsi vzkaz, na kterém stojí, že má jídlo už pouze na 2 dny, ale nemá vodu. V druhé části vzkazu už jenom prosí o to, že kdokoliv, kdo toto video vidí na internetu, ať jí pomůže. Ve třetím videu jde hlavně o zvuk, ve kterém můžeme slyšet víc než možná skutečné utrpení nějaké ženy, ale posuďte sami. Takže... Jorach. Takže vám děkuji, že jste si shlédli tohle video až do konce, a kdyby náhodou někdo namítal, že tyhle videa nejsou z Dark Webu, tak pro vás tady mám pár screenů a i odkaz na stránku na Dark Webu, na který můžete najít úplně normální filmy, nebo já nevím, jestli je to seriál s poníkama. Takže opravdu na Dark Webu můžeme najít úplně cokoliv. A ještě bych zmínil, že Dark Web není jenom síť na špatné věci, protože tomu tak není, což si teda plno lidí v minulém videu, který se týkalo Dark Webu, myslelo, ale opravdu tomu tak není. A já jsem Vizory a zapomněl jsem se dát klobouk. A to je pro tohle video všechno. A pokud byste chtěli, už chci udělat připravu speciál na 1000 odběratelů a chtěl bych, abyste mi psali nějaké otázky do Asku. To si dáme. První video už jste na mém kanále jednou mohli vidět. Nachází se na něm člověk, kterému se přezdívá čínský slunný muž. Jak je hned na první pohled vidět, tento člověk má neuvěřitelně velký obličejový nádor, který je snad i největší na světě. Wang's parents were poor farmers, and he was born into poverty. When he was 4 years old, his mother noticed small tumors appearing behind Wang's ears. Wang's tumors were left to grow. Na druhém videu by údajně měl být padlý anděl. Plno lidí tvrdí, že je to obyčejný člověk, ale posuďte sami. Já osobně si myslím, že lidské oči ale takto neodráží světlo. Padlý anděl.
Co si je celá blbost? Co bych ho podřezal radši. Co ty na to? Je to je docela dobrý video. Asi si říkáte, na co to právě koukáte. Když jsem toto video poprvé viděl, myslel jsem si lecos. Ale pravda je taková, že se na něm nachází transvestita, který ještě ke všemu trpí anorexí. To video rozdíl od těch nějakých jiných. To je takový jako normální video úplně. To je to dále. Co je to lidi? Já vím, že to je navrácený, ale no mě to docela je to dobré video. Takže jako když se myslíte, to je to dobré. Co jsem viděl odkaz. Takže toto je další video. Asi tak poslední, neřeknu. Dvě osoby leží v posteli, ženu probudí zvonění mobilního telefonu, zvedne ho a zjistí, že volá její partner, o kterém si dosud myslela, že leží vedle ní. Danny, can you hand me my phone? Danny, I swear to God. To není. Hello? Schodka. To je hrozný. Face. Já musím sluchátka, já se bojím. Toto video obsahuje jenom sestříhané scény z filmu Begotten, ale myslím si, že stojí za to je shlédnout. Ancient, tak se video jmenuje, je dílem muže jménem Shea St. John. Tento muž zažil drastickou autonehodu, která určitě poznamenala jeho tvorbu. Dvě postavy dělají zvláštní pohyb rukou a proces trvá až do konce videa. Takže je to tak, pořád. To je prostě, až pořád to taková lukava, to je prostě hustý, ale... Ahoj. Takže dám se ještě možná ještě něco. Tak vidíš, už to umíš. Sorry. No něco jiného si dáme. Jak to? Si dům, je to věc nejde prodlužovat. Není. No, dáme si to. Dáme si to nějaký jestli. Čau lidi, tak jsem tady zas a konečně vám přináším dlouho očekávané a tak strašně dlouho slibované video 8 děsivých vět malých dětí. Díl 3. Vysvětlováním se nebudu dlouho zdržovat, prostě se podívejte na 1, na 2 a pochopíte. Takže jdeme na to. Když byly mojí dceři 3 roky, měla imaginární kamarádku jménem Kelly, která žila u ní ve skříni. Kelly se dávala v malé houpaté židličce, zatím spala, hrála si s ní a podobně. Prostě klasické imaginární
kamarádské kraviny. Nicméně, asi o 2 roky později jsme se ženou sledovali Amityville, to s Ryanem Reynoldsem, a naše dcera přišla zrovna, když se mrtvé holce změnily oči na černé. Potom řekla, to vypadá jako Kelly. Jaká Kelly? Ptali jsme se. Vždyť víte, ta mrtvá holka, která žije ve skříni. Imaginární kamarád mého malého brášky Roger žil pod naším konferenčním stolkem. Roger měl ženu a 9 dětí. On a jeho rodina s námi žili v míru asi 3 roky. Jednoho dne nám můj malý brácha oznámil, že Roger už tu s námi není. Od té doby, co zastřelil sebe a celou svou rodinu. Farma mých přátel je obklopena hřbitovem a můj otec s neteří šli tam tudy dolů. Moje neteř, které jsou 4, se podívala nahoru na strom a říká, co ten kluk na tom stromě dělá? Na stromě ale žádný kluk nebyl, ale ona trvala na tom, že tam je a klidně ho mohla i popsat. Když mi bylo 16, hlídávala jsem dvojčata, která byla tou dobou ve 3. třídě. Vždycky mluvili o chlápkovi navlečeném v kostýmu velikonočního zajíčka a byli z něj vyděšení. Když jsem je jednoho dne měla hlídat přes noc, jedno z dvojčat bylo ve vaně. Jeho bratr a já jsme seděli dole a dívali se na televizi. Když Tom z ničeho nic říká. Měla se podívat na Meta. Vteřinu na to Met začal ječet. Je tady, je tady. Běžela jsem nahoru a musela jsem zkontrolovat všechny pokoje, aby se mohl uklidnit. Teď nevím, která část téhle zkušenosti mě děsí víc. Když byl můj brácha malý, choval se, jako by měl anděli, kteří k němu stále mluvili. Jednoho dne ho máma zaslechla, jak říká, nemůžu ho zabít, je to můj jediný táta. Moje dcera mi říkávala o muži, který chodí každou noc do jejího pokoje a dělá jí znamení kříže na čelo. Já si vždycky myslela, že je to jen sen. Potom nám moje tchýně poslala nějaké rodinné fotografie. Dcera se podívala na fotku otce mého manžela, který byl už 16 let po smrti, a řekla, to je ten muž, co ke... Můj manžel mi potom řekl, že mu jeho táta vždycky dělával znamení kříže na čelo, když byl mladší. Já a moje žena jsme zaslechli naši 2letou dceru přes baby monitor, když se probudila v sobotu ráno a říká, co? OK, řeknu jí to. Potom vstala, přišla k nám do ložnice a řekla mojí ženě, Mary ti vzkazuje, že odvádíš dobrou práci. Mary byla její babička, která už byla blízko smrti. Když jsem byla na střední, jeden z mých nejlepších přátel měl malou sestru, které bylo 5 nebo 6. Jednoho dne jsme se stavili u něj doma, protože potřeboval magické karty. Zatímco jsem na něj čekala, přišla za mnou jeho sestra a řekla, a jsi mi řekl, ať se tě zeptám, jestli víš, kdy umřeš. Nervózně jsem se zasmála. Zvláštní otázka, že? Ale o Icy jsem věděla všechno. Byl to její imaginární kamarád, kterého jsem jí pomohla i nakreslit. Takže jsem hrála její hru a řekla, samozřejmě, že ne. Nikdo to neví. Doufejme, že až budu stará. Holčička smutně zavrtila hlavou a řekla, ne. Icy chce, abych ti řekla, že to bude dnes večer. A s tím odešla. Takže to je ode mě prozatím všechno. Pokud se ti video líbilo, dej like. Pokud máš nějaké takové zkušenosti taky. Nemám žádné zkušenosti. Šlo. Odběratelů. Docela dobrý. Takže já jsem se loučil. A pozujete otázky do Ausku a já se loučím. Čas!